vítejte u dalšího dílu podcastu Na vlně podnikání, vaší denní dávky podnikatelského know-how a inspirace. Všechny díly podcastu naleznete na webu navlnepodnikání.cz. Na webu naleznete i možnost položit otázku hostovi, který se objeví v budoucí epizodě. A nyní už tvůrce podcastu Dan Tržil a jeho další host. Vážení posluchači podcastu Na vlně podnikání, dneska tu mám v dalším díle Petra Hlera z firmy Retailist. Ahoj Petře. Ahoj. Petře, kdyby si možná představil Retailist, co vy vlastně děláte? Tak my jsme v podstatě první český e-commerce omnichannel nástroj. Ono je otázka vůbec, co to trošku je. Ono, když si představíš to, že firma, pokud chce expandovat do zahraničí a chce mít trošku víc těch prodejních kanálů, než je ten klasický e-shop, tak v podstatě potřebuje nějaký nástroj, který s tím pomáhá. Firma, která chce expandovat do zahraničí, často narazí na to, že v každé té zemi jsou trošku jiné zvyklosti, jsou tam jiné tržiště, jiné sociální sítě, ale samozřejmě i klasické platební metody, samozřejmě jiný jazyk, měny a tak dále. Takže ta firma si rozhodne, že spustí si třeba druhý e-shop. A najednou začne řešit různé problémy s tím, že najednou máte dva e-shopy, jeden český a jeden třeba německý. To znamená, že má dvě databáze produktů, to znamená, že má dvě databáze objednávek. A nějakým způsobem to jakoby není to efektivní spravovat, protože ne každému se chce každý den sledovat prostě dvě databáze objednávek. A to se bavíme čistě jenom o dvou e-shopech. Teď si představ, že by si jich měl prostě 10 nebo 20. To se prakticky nedá spravovat. Ty chceš mít jednu databázi produktů, nějak centralizovanou, kde chceš mít všechny data o těch produktech, popisy, obrázky, ceny a tak dále. Chceš mít samozřejmě jednu databázi zákazníků, se kterými nějakým způsobem chceš pracovat, a chceš mít jednu databázi objednávek, protože ten člověk nebo ten skladník třeba, který by tě pak řešil fyzicky odeslání těch balíků, tak prostě nechce sledovat toho víc. Chce mít jeden systém, který zná. Takže to je jedna věc. Budeš mít ve výsledku víc e-shopů. Další věc je, to jsou globální tržiště. Hlavně v západní Evropě, tak samozřejmě Amazon, eBay jsou jedny z těch nejdůležitějších prodejních kanálů, přes která se dá to zboží nabízet. A opět ten stejný problém. Zalistovat zboží na Amazonu, zašit nějaké synchronizace skladů, zašit samozřejmě zprávu těch objednávek a tak dál. My jsme vyvinuli systém, který všechno tohle propojuje do jednoho místa, takže ta firma má jednu administraci a v tom v podstatě může spravovat veškerý ten svůj, řekněme, online business. Napadá mě vůbec, jak vzniknul tady nápad na tohle, protože vy jste poměrně mladá firma, že jo, dalo by se vás furt označit možná jako startup, i když ono jako ta hranice, co je asi startup, už je poměrně jako šedá, ale víš, jako mě to vlastně zní hrozně logicky, když mi takhle říkáš, říkám, no to je jasný, že takhle přece bude fungovat, jak to, že na to ještě nikdo nepřišel, nebo prostě kde ty jsi získal tu inspiraci, že něco taky je potřeba? Tak já jsem měl v takovým, řekněme, dva důležitý milníky v mém životě v poslední době, tak jeden milník byl ten, my jsme jakoby dělali klasický shopy roky, já jsem začal podnikat někdy, když mi bylo 18, což už nějakých 14-15 let skoro, dělali jsme klasický webové stránky, klasický shopy, sám jsem měl i nějaký vlastní shopy, co jsme posílali prostě zboží všude možně. Někdy před třema rokama, tak jsem si říkal, že si udělám takovou menší dovolenou a že se konečně doučím angličtinu a vyjel jsem na pár týdnů do Anglie. Trošku se mi to protáhlo, byl jsem tam skoro celý rok. Se mnou studoval jsem tam angličtinu v Cambridge a se mnou tam studovalo spoustu Asiatů. Nejenom Asiatů, ale prostě spoustu cizinců, ale zrovna ty Asiati byly pro mě celkem jakoby zajímavý nebo důležitý. Jedna skupinka těch Asiatů, tak to byli zaměstnanci čínské společnosti Alibaba. A to jako všichni asi dneska už známe. Já jsem se s nimi velmi zkamarádil, oni skutečně o tu e-commerce se zajímali, měli velký přehled, mě to bavilo se s nimi nějakým způsobem o tomhle bavit. Pak když jsem skončil tu angličtinu v Anglii, tak jsem s nimi odjel na nějaký čas do Číny. Oni mi krásně provedli právě tu Alibabou, ukázali mi, jak fungují ty marketplace, jak funguje ta čínská e-commerce, trošku mi do toho dostali. A já jsem se nějak uvědomil, že firmy dřív nebo později budou chtít expandovat a budou potřebovat nějaké nástroje, které jim s tímhle pomohou. Pak jsem se vrátil zpátky z té původní firmy, co jsme dělali klasické e-shopy, jsem vyčlenil v podstatě samostatnou firmu, začali jsme vyvíjet ten Retailist. Začali jsme původně tím, že ten
Systém umožňoval správu jakoby více e-shopů pod jednou administrací. Dneska už umíme se právě napojovat i na ta velká globální tržiště, jako je právě třeba ten Amazon, eBay, dále třeba jeho východní Asie, máme Lazadu, v Japonsku Rakuten, případně v té Číně ten Tmall nebo Taobao. To byl takový první jakoby krok poznat trošku ten svět, naučit se nějaké ty rozdíly a v podstatě vyplynul mi z toho ten nápad, že je nutné mít nějaký software, který s expanzí pomůže. Druhá taková fáze, nebo možná ještě dopovím tu Čínu. Já jsem si tam udělal spoustu jakoby dalších přátel. Čína je taková pěkný stát, kde se, když se Evropan, tak se každý s tebou chce seznamovat, což je možná v celé té východní a jihovýchodní Asii stejné. Takže jakoby pro mě nebylo problém si tam dělat jakoby další, ať už osobní, tak v podstatě obchodní kontakty. A já jsem tam chtěl začít i podnikat. V té době ale vytvořit společnost v Číně tak nebylo úplně jednoduché. Musel tam být nějaký ten obchodní partner, co měl tu většinu a podobně. Dneska už je to mnohem liberálnější, dneska už je to mnohem snazší. Ale tenkrát jsem tu firmu jakoby nezaložil. Vrátil jsem se teda zpátky do Čech a shodou okolností jsem se právě potkal s lidma z Czech Investu, kteří se zmiňovali o tom, že jako vypisují nějaký prostě programy pro startupy do jihovýchodní Asie, do Singapuru. A já v podstatě tenkrát jsem o Singapuru věděl pouze to, že tam žije většina Číňanů nebo potomků Číňanů. Tak jsem říkal, tak to bude podobné a s nějakou vládní institucí za zády, tak to bude mnohem snazší to prostě založit a začít tam podnikat. Tak jsem se tam přihlásil, museli jsme sepsat nějaký business plán a povedlo se nám teda jakoby ten inkubátor získat, nebo ten akcelerátor získat, dostat se do něj a vyjel jsem teda do Singapuru. To byl takový druhý velký krok. V podstatě záhy po příjezdu jsem velmi rychle zjistil, že to je něco úplně jiného, než jsem čekal, že přestože tam taky žijou Číňané, tak ten biznis se odehrává úplně jinak, funguje úplně jinak. Singapur je takové centrum celé té jihovýchodní Asie, takže v podstatě já jsem si uvědomil, že ta oblast té jihovýchodní Asie, že je trošku podobná Evropě. Fragmentovaný trh, je tam spoustu států, které mají taky jiné jazyky, jiné měny, v podstatě jiné obecně právní nebo ekonomické prostředí. Některé státy jsou bohatší, některé chudší. A začal jsem jakoby víc a víc poznávat tu jihovýchodní Asii. Takže to byl takový jakoby druhý milník, že ještě hloub jsem se dostal do rozdílu mezi čínskou e-commerce, e-commerce v jihovýchodní Asii a samozřejmě tu evropskou, kterou jsem znal už trošku předem. Hele, já se možná trošku zeptám, protože my se teď hodně bavíme o té jihovýchodní Asii, budujete retailers jako primárně pro jihovýchodní Asii, nebo proč tam je jakoby ten region tak důležitý možná? My jsme tam založili pak zhruba v polovině loňského roku, tak jsme tam založili pobočku. Ta pobočka je pro nás důležitá ze dvou důvodů. My v podstatě původní cíl toho retailisu byl ten pomoct českým firmám s expanzí po Evropě. Potom, co jsem ale trošku si tu Asii procestoval a byli jsme na různých konferencích a veletrzích a podobně, tak jsem si uvědomil to, že zatímco Evropani mají problém s expanzí nejenom po dalších státech po Evropě, ale oni mají problém s expanzí do Asie. A ten stejný problém je v Asii. Zase Asiati neví, jak expandovat do Evropy. Takže my jsme v tom Singapuru začali nabízet i to řešení i prvou těm singapurským firmám. Dneska už tam máme první nějaké klienty, ale kam jsme na tím v tomhle na začátku. A ukazujeme jim zase, co je ta evropská e-commerce. Většina, a teď to z obecní většina jihovýchodních nebo i východních Asiatů, tak si prostě myslí, že v Evropě všichni mluvíme anglicky a že je tady jenom ten Amazon a tím to v podstatě končí. A teďko najednou, když jim začnu představovat ty rozdíly, když jim začnu představovat jiné jazyky, měny, zvyklosti, platební metody, v každém státě fungují jakoby ty zákazníci jinak, tak oni najednou stojí před velkým problémem, oni najednou si uvědomí, že není možný tak do té Evropy tak snadno expandovat. Já jsem to skutečně krásně viděl, akorát před několika dny jsem přijel z veletrhu Slash Tokyo, což je taková startupová akce, kde jsme právě měli stánek, ukazovali, seznamovali jsme se s japonským e-commerce prostředím a prezentovali jsme ten systém před několika firmama. Spoustu těch firm často třeba
ani nevědělo v Japonsku, co je to e-shop, což pro mě bylo úplně jakoby v šoku, nebo byl jsem z toho trošku překvapen. V Japonsku jsou velká tržiště, některá jsou řekněme trošku amazonního typu, nejvýznamnější je asi Rakuten, případně Lohako. A já jsem mi teďko říkal, jak co musí dělat pro to, aby se dostali do té Evropy, že musí mít víc těch e-shopů, že musí mít napojení na ta evropská tržiště, že třeba v Čechách Amazon není až tolik populární. A oni to vůbec třeba nechápali, takže stále víc a víc vidím to, že když se vrátím zpátky k té otázce, původně Retailist byl čistě jenom pro české firmy, měli by pomáhat s expanzí. Dneska z toho budujeme skutečně jakoby globální firmu, ať jsme stále, řekněme, ten startup v těch možná počátečních jakoby fázích, tak my máme už dvě zahraniční pobočky. Během posledně toho jednoho roku, tak my jsme udělali dvě zahraniční pobočky. Jednu máme v Londýně, druhou v tom Singapuru. Dneska připravujeme další pobočku v Indii, kde chceme nějakým způsobem pracovat s vývojáři. Navíc indický trh sám o sobě je velmi zajímavý. Takže jakoby my vidíme ten Retailist jako společnost, která bude pomáhat jak Evropanům s expanzí ven, tak firmám z ostatních kontinentů a poskytne jim celkové evropské řešení pro online nějaké aktivity. Dovolte mi malou pauzu od rozhovoru s Petrem Hellerem. Chtěl bych vám říct o možnosti stát se partnerem podcastu Na vlně podnikání. Pokud byste chtěli svůj produkt nebo službu představit komunitě více než 1000 podnikatelů, tak reklama v podcastu pro vás může být určitě velmi zajímavá. Snažím se ji dělat vždy nenuceně a tak, aby měla přidanou hodnotu, zejména pro vás posluchače. Největší výhodu vidím hlavně v tom, že se dá přirozeně vysvětlit, jaké jsou hlavní výhody nebo proč by o vás měl někdo uvažovat. Navíc reklama v podcastu je navždy a samozřejmě tím přispějete i k pokrytí produkčních nákladů a tomu, aby se mi dařilo Na vlně podnikání dělat stále kvalitnější. Pokud by vás zajímalo více informací, napište mi e-mail na dan@navlnepodnikani.cz a já to s vámi rád proberu. Myslím si, že by mohlo být zajímavý pobavit se vůbec o tom e-commerce vlastně ekosystému, kde jsi říkal přesně, že fungují spoustu jako vlastních e-shopů, že jo? Pak máš tržiště, samozřejmě ty oba přístupy se dají různě kombinovat nebo dělat víc jeden, dělat víc druhej. Jak to možná, víš, jako funguje, nebo když to lidem vysvětluješ, jaký vidíš třeba výhody, nevýhody, pokud třeba česká firma chce přesně expandovat, ať už po Evropě, nebo třeba do té Asie, jako je pro ně ta jednodušší varianta vytvořit si nějakou mutaci vlastního e-shopu, nebo je lepší teda jít na ten Amazon, nebo na nějakou tu Alibabu, nebo jako ekvivalenty tady těch věcí v těch zahraničních těch? Na tohle se mi firmy právě často ptají. V podstatě to, co si teďko vyjmenoval, tak to jsou všechno pro nás, my tomu říkáme prodejní kanály. A my říkáme, že čím víc těch prodejních kanálů ta firma má, tím je samozřejmě větší pravděpodobnost, že něco prodá. V tom tradičním nebo v tom starším přístupu přesně ty firmy se rozhodovaly. Uděláme si v tom Německu vlastní e-shop a pak ho budeme nějak propagovat. A nebo si otevřeme účet na Amazonu a budeme ho nějak propagovat. Právě díky tomu, že my jsme vytvořili ten nástroj, který to umožňuje centralizovat, tak my těm firmám řekneme, no udělejte si oboje. Proč ne? V tom našem nástroji to můžete. Takže oni si pouze musí otevřít ten účet, nějakým způsobem projít nějakou tou registrací, což je pravda, ne vždycky samo o sobě, to je jednoduché, chvilku to může trvat. Ale jakmile už mají ten účet, tak my ho propojíme s tím naším systémem, v tom našem systému oni mohou mít všechny produkty, ten systém ten synchronizuje sklady, stahává si ty objednávky z toho Amazonu, takže oni v podstatě všechno mají v té jedné administraci. Takže oni pak ve výsledku mohou mít víc těch e-shopů, víc těch účtů na těch globálních tržišť, všechno spravovat z toho systému. Takže já už jakoby, nebo ten směr vidím v tom, že pokud chce firma být úspěšná, tak prostě musí být schopná prodávat přes více prodejních kanálů. To je trošku taky rozdíl mezi vnímáním e-commerce u evropských firm a třeba u těch firm v té jihovýchodní Asii. Zatímco když se bavím s firmou z Evropy, tak přesně, mám si spustit e-shop, mám si otevřít účet na Amazonu, nebo jak tohle mám jakoby dělat, tu e-commerce. Oni v podstatě ty firmy moc neexpandují, nebo nemají tu snahu expandovat, nebo nemají tu schopnost expandovat. Když se bavím s firmou třeba v tom Singapuru, tak automaticky ta firma v Singapuru přemýšlí o tom, OK, chci spustit nějakou svou online aktivitu a už přemýšlí o tom, na jakých těch trzích bude, jak tam proniknout, chce to mít všechno centralizovaný. Ono v podstatě spoustu těch principů, co teď my využíváme v Retailisu, tak právě jsou převzatý z různých
konkurenční nástrojů nebo z různých principů, co se používají v té jeho východní nebo ve východní Asii. Takže asi takhle. Ten rozdíl prostě vidím v tom, že evropská firma, pro ní online aktivita znamená otevřít si e-shop anebo otevřít si Amazon. Pro jeho východoazijskou firmu znamená online aktivita automaticky expandovat pomocí internetu. Oni to nerozlišují, v podstatě kamenný a internetový obchod. Oni v podstatě, pokud mají kvalitní firmu, tak automaticky digitalizují. Je mi jasný, že tohle možná třeba marketingový rozhodnutí nebo nějaký strategický rozhodnutí, ale jako víš, napadají mě dvě věci. Za první možná nějaký sklady a tak dále, že jo, přece jenom pokud se rozhodne, že teda asijská firma bude expandovat do Evropy, tak je furt jako rozdíl, kde teda umístím ten sklad nebo kolik jich budu mít a takhle. A možná i na kterou třeba tu platformu akcentuji. Já jsem třeba bavil jsem se hodně s lidma, samozřejmě, který třeba dělají Amazon a samozřejmě a vlastní kanály. A oni vědí, že nechtějí být úplně závislí na tom Amazonu. Na druhou stranu jako vědí, že tam je největší ten potenciál, takže jako často třeba teď řeší, okay, kolik toho svého marketingového budžetu nacpat do toho Amazonu, kde jako já můžu vlastně růst do nekonečna, ačkoliv ten prodejní kanál úplně neovládám, versus toho teda kolik jako toho nacpat do vlastního kanálu, kde to možná z začátku půjde hůř, ale mám zase větší kontrolu nad tím zákazníkem a tak dále. Takže a to jsou možná trošičku jiný rozhodnutí, že? Ono v podstatě, nebo já z toho cítím jako dvě otázky. Jo. Jedna otázka je na tu logistiku. Mm-hmm. Já nevěřím tomu, že firmy do budoucna si budou sami balit balíčky a prostě mít nějaký vlastní skladníky nebo vlastní sklady a podobně. Za prvý vlastní skladníci za chvilku nebudou. To je pozice, která podle mě nebude dlouho existovat. Za druhý, ty menší firmy, nebo menší firmou myslím prostě většinu asi e-shopistů, tak nebudou schopni konkurovat logistickým centrum. A samotný pojem logistický centrum je skutečně důležitý řekněme, terminus technicus, což je prostě ten velký sklad vybavený tou nejmodernější technologií, kde tam nějaký ty roboti ty balíčky balí a posílají to všude. Takže my vidíme nutnost toho se napojovat i na ta logistická centra. Ta e-commerce v budoucnosti bude taková, že ty se rozhodneš, že si budeš prodávat, zaměří se na nějakou prostě tržní niku, něco hodně specifického. Já čas od času říkám takový, jakoby dneska to může znít jako bláznivý nápad, ale rozhodneš se, že budeš třeba prodávat, budeš specialistou na prodej volantů do aut. Mhm. A to dneska vypadá jakoby šíleně, ale když si uvědomíš, kolik je těch značek, kolik je těch typů, tak ono ve výsledku budeš schopen si prostě skutečně udělat databázi, já nevím, 2-3 tisíců třeba volantů. Uděláš na to speciálku, domluvíš se s různýma svýma dodavatelema, budeš mít třeba některé sklady u sebe, některé sklady budeš mít i v logistických centrech, něco vezmeš od dodavatelů. Takže ve výsledku ty budeš mít třeba 2-3 tisíce položek volantů, budeš u nich znát ty dostupnosti, kde jak jsou umístěné. A pak právě pomocí nástrojů typu Retailist ty tu svoji specializovanou nabídku začneš distribuovat po všech těch prodejních kanálech, ať už ty e-shopy, tržiště, já nevím, srovnávače, sociální sítě a tak dále. A tohle všechno budeš moct jakoby dělat, já nechci říct z domova nebo z pláže, ale v podstatě tomu ta e-commerce pije. Ten e-shopista bude spíš kancelářská práce, než skladník, který pak to zboží odesílá, na to právě budou ta logistická centra. Mhm. A ta druhá otázka, ty jsi se ptal na to... Trošku jako víš, že samozřejmě chápu, že je nejlepší být na všech těch prodejních kanálech, ale asi předpokládám, že pak je nějaký rozhodnutí, teda, který ten kanál budu propagovat, kam budou cpát ty marketingový budgety a tak dále. Já si myslím, že je to trošku o nákladu na ten jeden prodejní kanál. Ty můžeš doteďka vytvořit, třeba když se bavíme o e-shopech, doteďka vytvořit nový e-shop v Německu bylo relativně komplikované. Musel si ať už programátorské práce, nějaké lokalizace a podobné věci. Ale to si myslím, že je právě ta minulost. Právě ty e-commerce omnichannel nástroje, ty spoustu věcí udělají automaticky. Takže dneska spustit e-shop v Německu je doslova otázka, když to trošku zjednoduším, jednoho kliknutí. A právě ten systém, který tohle umožní, tak musí spravovat nebo musí mít informaci o tom, jaká jsou specifika toho německého e-shopu.
Teď se nebavím čistě jenom o překladu. Překlad je jakoby jedna věc. Spoustu firem pouze překládá položky nebo překládá ty texty a myslí si, že mají třeba jakoby německý e-shop nebo anglický e-shop, ale ten e-shop, aby v té zemi fungoval, tak skutečně ten zákazník si musí myslet, že je to anglický nebo třeba německý e-shop. Takový příklady. V Anglii používají úplně jiný systém adresy, že mají tam prostě ta ulice, má nějaké jakoby svůj kód, který je kombinací písmen a čísel, nemají klasický PSČ a v podstatě v tom kódu je zakódováno přímo to konkrétní místo. A pokud by si pouze přeložil český shop pro Velkou Británii, tak oni by se v tom cítili divně, protože oni by tam viděli nějaký prostě PSČ nebo něco takového. Oni to používají malinko jinak. Jo, takže není to jenom o překladu těch položek, je to skutečně o lokalizaci celého toho e-shopu i funkčně, což je jakoby důležité. A dřív právě tohle bylo hrozně náročné. Takže ta firma si musela vybírat, dám do toho ty prostředky nebo nedám do toho ty prostředky. Dneska ale, když je možnost spustit e-shop, to slova na jedno kliknutí, tak ta firma těch e-shopů může mít spoustu. Ten náklad je relativně jakoby malý a ona už se nemusí... My máme takový, to trošku odbočím, my ve firmě pracujeme s takovýma dvěma, řekněme, principama, jak expandovat. Jednomu tomu principu říkáme velká expanze a druhé mozkáme malá expanze. Ta velká expanze je to, že třeba česká firma se rozhodne jít na ten německý trh, postaví si tam vlastní sklady, najme si tam vlastní jakoby lidi, skutečně bude se tvářit plně jako německá firma. Výhoda je ta, že ona pak bude schopná stát se třeba skutečně jako tou topovou firmou v tom svém oboru, zvládne tohle, časem se na tohle může dopracovat. Ta velká nevýhoda je v tom, že je to hrozně nákladné. Pak je druhá možnost, jak expandovat, a to je říkáme prostě malá expanze, tak je to, že ta firma může mít ty sklady tady, může mít ty lidi tady, samozřejmě když má nějaké lidi, co mluví těm konkrétním jazykem, je to vždycky plus, ale všechno může ovládat z jednoho vozuka, z jednoho místa, ale právě díky nástrojům typu Retailist, tak ona těch e-shopů může mít spousty a z každého toho e-shopu může mít objednávek pouze několik. Ale ono ve výsledku, když máš prostě, já nevím, 100 objednávek z Německa, 100 objednávek z Japonska, 100 objednávek z Francie, tak ono ve výsledku to může dělat zajímavá čísla, třeba podobná jako v tom prvním modelu, ale za minimální náklad. Takže v tom našem modelu ta firma už nemusí až tolik se rozmýšlet, jestli prostě vybuduje e-shop a nebo dá peníze do Amazonu, může udělat oboje. Super, ale já si myslím, že jsme docela probrali vlastně specifika toho e-commerce trhu a té expanze. Možná úplně na závěr by mě zajímalo, napadne tě nějaká lekce, kterou si prostě v Retailisu zjistil nebo kterou ses naučil, ať už co se týče nastavení nějakého business modelu nebo přesně té expanze, nebo víš něco, na co jste třeba poslední dobu jako přišli, že vlastně by to vlastně je to trošku jinak, než jste si mysleli na začátku. Tak třeba problém, se kterými teďko stojíme, tak my jsme před několika měsíci získali na Fundliftu celkem zajímavou investici. Ta investice nám umožňuje vyřešit různé problémy a jeden z těch problémů je ten, nebo ten problém, který teďko řešíme, jak se z té malé firmy, z toho malého startupu stát tou trošku větší firmou. Jak prostě z firmy, která prostě měla 5 až 10 lidí, stát se firmou, která má prostě 30-40 jakoby zaměstnanců. Takže řešíme úplně nové procesy, řešíme úplně nové zadání, nové pozice vytváříme. Samozřejmě my se chceme stále víc a víc orientovat na to zahraničí, takže pracujeme s prvními zahraničními zaměstnanci. To všechno klade celkem jakoby velký důraz na to, dobře nastavit procesy, dobře nastavit jednotlivé role a s tím pak pracovat. To je jakoby odpověď na otázku, co teďko začneme v té firmě. Ještě mi napadá taková jeden problém nebo jeden postřeh, který jsem se dozvěděl nebo který jsem se nějakým způsobem zažil v té jihovýchodní Asii, tak to je schopnost myslet ve velkým. Jakmile člověk se dostane do Asie, tak najednou si uvědomí, že jenom
spoustu měst je větší než celá Česká republika. Člověk musí trošku přepnout ten svůj mindset, trošku vidět tu svoji firmu větší, nebo trošku vidět možnosti, že člověk nemusí zůstat jenom v Čechách, ale může expandovat. Já si pamatuju třeba na takový setkání s jedním podnikatelem, který digitalizoval, nebo který vytvořil nějaký systém, který umožňuje snadný prodej zeleniny v té jeho východní Asii. Nemusíš už to vážit, ono si to prostě nějak, jakoby ta váha sama zváží a on to tam teďko dává do těch obchodů, to zavádí. A já jsem se optal, v jaké jakoby fázi, jak to teďko vypadá, a on mi na to říkal, no já jsem teprve jakoby ve startupové fázi, my teprve začínáme, my teprve máme několik stovek obchodů. A já jsem na něj prostě skutečně koukal jako s vytřeštěnýma očima, jako jak jako několik stovek obchodů. No to je, my jsme startup, my plánujeme, že do 2 let budeme mít asi 5000 obchodů v celé jeho východní Asii. To je právě ten globální mindset a to si myslím, že třeba českým firmám trošku chybí a je to škoda, no, protože si myslím, že jsme skutečně v tom, že jsme šikovní na to, aby jsme byli schopni expandovat. Tak jo, Petře, díky moc za rozhovor. Myslím si, že pro spoustu lidí to může být užitečný, ať už dělají třeba e-commerce, anebo obecně jako řeší nějakou expanzi, nebo jestli se jako někam vrhnou dál, nebo minimálně jestli myslet ve větším. Dane, díky moc, bylo to vynikající. Tohle byl další díl podcastu Na vlně podnikání. Pokud se chcete stát součástí podcastu, stát se hostem, partnerem, nebo položit otázku budoucím hostům, všechny informace naleznete na webu navlnepodnikání.cz. Dejte nám prosím vědět, co si o podcastu myslíte v recenzi na iTunes, Facebooku Na vlně podnikání nebo e-mailu dan@navlnepodnikani.cz. Ještě neodcházejte a dejte mi minutku na představení Mastermind klubu, což je projekt, který už několik měsíců se snažím rozjet s Davidem Kulářem. Mastermind klub je vlastně uzavřená skupina pro podnikatele a majitele firem, kteří mají růst jako svou hlavní prioritu. Abyste to lépe pochopili, je to uzavřená komunita plná zajímavých podnikatelů, majitelů firem, spoustu bývalých hostů podcastu Na vlně podnikání. A kromě těch kontaktů na tyhle lidi a možnost se jich na cokoliv zeptat, požádat o radu nebo si třeba říct o feedback na nějaký své aktivity, to Mastermind klubu jsou pravidelný mastermind setkání. Ať už příležitostný offline, tak hlavně pravidelný online setkání, který probíhají vlastně tak, že vy jednou za 14 dní se připojíte k hovoru s dalšími 5 až 7 podnikateli v podobné fázi a opravdu konkrétně a detailně řešíte své momentální překážky, výzvy, příležitosti, prostě to, co zrovna řešíte ve svém podnikání. Já sám se těch mastermindů účastním a opravdu z každého hovoru se odnesu několik super zajímavých věcí a podnětů, které můžu hned implementovat do svého podnikání. Takže pokud i vy se chcete mrknout do Mastermind klubu a jak to funguje, jděte na web mastermindklub.cz a tam jsou instrukce s více informacemi. Budu se na vás těšit v Mastermind klubu. Na vás těšit v Mastermind klubu. Na vás těšit v Mastermind klubu. Na vás